V tomto videonávodu vás seznámím s tím, jak pracovat s registrem hnojiv, pokud jde o vyhledávání produktů vhodných pro použití v ekologickém zemědělství. Veřejný registr hnojiv je přístupný z portálu Farmáře. Zde vidíte jeho základní úvodní stránku. V registru hnojiv je možné vyhledávat podle několika vyhledávacích kritérií. Jelikož nás zajímá ekologické zemědělství, tak nejdůležitějším parametrem pro nás je vyhledávací pole ekologické zemědělství. Chceme-li vědět, kolik produktů z registru hnojiv je možné použít v ekologickém zemědělství, tak ve vyhledávacím poli ekologické zemědělství si zadáme ano, stiskneme vyhledat a můžeme vidět seznam všech produktů z registru hnojiv, které můžeme použít v ekologickém zemědělství. Vlevo dole vidíme, že je to celkem 1147 produktů. Pravo dole si můžete pravit počet záznamů na stránku. Důležitá je i rolovací lišta dole pod seznamem, s kterou se můžete pohybovat zleva doprava. Pokud jde o jednotlivé sloupce, první sloupec udává evidenční číslo daného produktu. V třetím sloupci najdete jeho název. V dalších sloupcích jsou další informace, které nejsou až tak klíčové pro vás. Důležitý je pro vás, nebo může být pro vás úplně poslední sloupec, a to je platnost výrobku do. Zde vidíte, že u některých produktů platnost výrobku již skončila, například třetího produktu v seznamu platnost výrobku do 9. srpna 2022. Co to znamená a co to znamená pro vás? Znamená to, že tomu produktu k tomuto datu skončila registrace. To znamená, po tomto datu by takový produkt již neměl být uváděn na trh. To znamená prodávat, neměli byste být schopni ho jako zemědělci nakoupit. Nicméně pokud takovýto produkt již z dřívěžka nakoupený máte, můžete ho spotřebovat s tím, že vlastně není stanovená lhůta, dokdy ty své zásoby musíte vypotřebovat. Nyní přejdeme k detailnějšímu vyhledávání, kdy znáte název hnojiva a zajímá vás, jestli to konkrétní hnojivo je vhodné do ekologického zemědělství. Takže my si zadáme název konkrétního hnojiva. Důležité dbát na to, aby opravdu vyhledávací parametr ekologické zemědělství byl zapsán jako ano. A nyní můžeme vyhledávat. A vidíte, že skutečně byly nalezeny dva záznamy hnojivo s názvem Belenus, protože víme, že máme zaškrtnuto vyhledávací kritérium ekologické zemědělství ano, tak nám toto zjištění říká, že konkrétní hnojivo je použitelné v ekologickém zemědělství. Pokud se o tom hnojivu chci dozvědět nějaké bližší informace, tak ty získám, pokud si rozkliknu v prvním sloupečku evidenční číslo daného hnojiva. A vidíte, že se nám otevřou detailnější informace k tomuto hnojivu. Určitě užitečná informace je třeba to, o jakou formu výrobku se jedná, jestli jde o tuhé nebo kapalné hnojivo. Samozřejmě i zde si můžete znovu opakovaně ověřit, že opravdu je vhodné do ekologického zemědělství, protože použití v ekologickém zemědělství má tento produkt ano. Oblast použití výrobku, že je určeno pro zemědělský sektor. Důležitý je i obsah živin přítomných v daném hnojivu. Vidíte, že toto hnojivo konkrétně obsahuje draslík, vápník, hořčík, síru, sodík a rovněž v jakém množství obsahuje tyto jednotlivé živiny. Důležitá je potom etiketa, respektive příbalový leták. Když kliknete na slovo stáhnout, tak se vám ve stažených souborech ta etiketa otevře.
Při balovém letáku najdete řadu informací, která se týká návodu k použití daného hnojiva. Je zde uvedeno dávkování toho hnojiva, nebo minimálně je zde odkaz, kde to dávkování najdete. Je zde uveden termín aplikace tohoto hnojiva. Jsou zde uvedeny informace ke skladování hnojiva i k bezpečnosti tohoto hnojiva, co se týče životního prostředí. Vrátíme se zpět na vyhledávání. Zkusíme si zadat jiné hnojivo. Ověříme si, zdali i toto hnojivo je použitelné v ekologickém zemědělství. Jedná se o hnojivo Amofos NP 11SZ. Dáme vyhledat. Je zřejmé, že nebyla nalezena žádná data. Z toho nám vyplývá, že toto hnojivo v ekologickém zemědělství použitelné není. A skutečně je tomu tak, protože se jedná o minerální dusíkaté hnojivo s obsahem fosforu. Odstraníme z vyhledávacího pole název hnojiva a nyní si ukážeme, že se dá filtrovat i podle jiných vyhledávacích polí. Například užitečné je vyhledávací pole druh hnojiva. Například pokud se jako zemědělec chystáte vápnit a zajímá vás, jaké produkty k vápnění jsou použitelné v ekologickém zemědělství, tak si rozbalíte vyhledávací pole druh hnojiva. Úplně na konci vidíte položku vápenaté a hořečnato vápenaté hnojivo. Ono se vám tam automaticky vloží. Ponecháte vyhledávací pole ekologické zemědělství. Ano. Dáte vyhledat. A zde můžete vlastně vidět všechny produkty s obsahem vápníku, které můžete použít v ekologickém zemědělství. Tady vidíte vlevo dole počet záznamů 100, to znamená, jedná se o 100 takových produktů. Tady bych jenom připomněl, že v registru hnojiv se nachází jak vlastní hnojiva, tak i produkty z kategorie pomocných půdních látek nebo rostlinných biostimulantů. Všechny tyto produkty můžete najít v registru hnojiv. Tady bych možná ještě podotkl, že si můžete zadat v registru hnojiv i víc než jednu kategorii v daném vyhledávacím poli. To znamená, můžu si zde zadat například pomocnou půdní látku, můžu si zde zadat i rostlinný biostimulant a systém bude vyhledávat v podstatě tato dvě vyhledávací kritéria. Další možností, jak v registru hnojiv vyhledávat, je vyhledávání podle názvu subjektu. Pokud by vás zajímalo, jaké konkrétní produkty povolené pro použití v ekologii má v registru jedna konkrétní firma, tak si můžete zadat její název do vyhledávacího pole název subjektu. Například si zadáme firmu AgroCS. Zase vyhledávací pole ekologické zemědělství, dbát na to, aby bylo ano, vyhledat. A můžete vidět seznam produktů v registru, které má registrovány ta konkrétní firma, buď v režimu registrace, nebo v režimu v jednom případě vzájemného uznání. Další možností, jak filtrovat, je filtrovat podle konkrétní živiny, to znamená, zajímá nás například,
která hnojiva s obsahem síry jsou použitelná v ekologickém zemědělství. To znamená, že vy si aktivujete políčko síra a máte aktivováno políčko ekologické zemědělství. Ano, tak jako v předchozích případech máte vyhledat. A v podstatě zde vidíte produkty obsahující síru, které lze použít ke hnojení v ekologickém zemědělství. Vidíte, že je to celkem 117 produktů, respektive položek. To je vše, pokud jde o práci s registrem hnojiv a vyhledávání produktů v registru hnojiv. V případě jakýchkoliv dotazů a nejasností týkajících se vyhledávání produktů vhodných do ekologického zemědělství v registru hnojiv se můžete obrátit na Ústřední a kontrolní zkušební ústav zemědělský, konkrétně na oddělení ekologického zemědělství. Kontakty najdete na stránkách našeho ústavu pod záložkou ekologické zemědělství, kde vidíte už přímo konkrétní kontakt, včetně e-mailové adresy, mobilního telefonu a pevné telefonní linky.